Добрый вечер. С вами Владимир Пушек, я из компании TopGIS. Хотел пожелать бы вам несколько пару слов о нашей компании, что делаем. Takže já jsem velice rád to přijal. Těší mě i, že vás tady vydrželo tolik tuto večerní hodinu. Vzpomínám si na Šimku v citát. Nechápu, jak někdo může sedět celý den v hospodě, když venku je krásně prší. Takže děkuji, že jste vydrželi tak dlouho a snad nebudete litovat toho času, který tady společně strávíme. Tak dříve, proč jsem zvolil název DPZ, tedy na Kusku země, ono, definicí bychom mohli vynalézt hodně, zkrátka bych řekl, je to ne zrovna, nemusí být příliš vzdálený ten pohled na Zemi, který v té vzdálenosti Zemi studujeme, nicméně je myšleno spíše bezkontaktní a ta vzdálenost je velmi relativní. To, že je dálkový průzkum Země, není nic nového, tady dokazuje ta fotografie, více než 100 let stará. Když bych to řekl přirovnání k tomu, co děláme dnes, tak když tam jsou zaznamenány technologie, které dneska používáme, ten hluk vlevo, to je polmá vnikovací kamera, ten hluk uprostřed tam má dvě kamerky, takže to je taky ekvivalent šipného vnikování a ten hluk vpravo, ten má panoramatickou kameru, takže vlastně neděláme vůbec nic nového, jenom to děláme s trošku modernějším náčiním, rychleji, podrobněji, ve větších objemech, ale to je žádná velká věda. Takže je teda pár slov o společnosti TopGIS, ještě bych předtím řekl pár slov o sobě, koukám pro mě neznámé tváře, možná to i opráceně, ale takže já se informačním systémům věnuju v podstatě celý svůj život. Vystudoval jsem Vojenskou akademii první geodezii kartografii. Následně jsem pracoval přes 10 let v topografické službě armády České republiky, pak 10 let v soukromé společnosti, přes 13 let v soukromé společnosti Geodis Brno a teď po 2 roky budeme novou společnost s kolegy. Je nás něco přes 40, jak jsem říkal, pracujeme spolu 10 až 20 let, takže jsme velmi skvělý kolektiv. Máme lidi na všechno, co děláme. Děláme přímé pořizování dat, ať už z letadel, z aut. Takže máme vlastní letadla, vlastní piloty, vlastní operátory, vlastní techniku. To znamená, že se velmi zajímáme o to, jaká data pořizujeme, s jakou přesností, s jakou kvalitou. A děláme to. Jeden z těch důvodů je, že považujeme za velmi důležité znát kvalitu dat, která poskytujeme našim uživatelům, zákazníkům, potažmo vám. Dlouho jsem přemýšlel, o čem tady dneska mluvit, protože zhruba každý z těch slajdů by si zasloužil jednu samostatnou přednášku, aby se dalo pohovořit o všech aspektech těch věcí, které vám tady chci prezentovat. Je to GIS Hackathon, takže my jsme GISařská firma a z toho pohledu taky budu mluvit o GIS datech, a protože v tom vidíme jeden z velkých problémů dnešního užívání GISu. Tak jako před 15-20 roky, když přišly textové editory, tak každý se stal odborníkem na DTPčko. Dneska sledujeme, jak každý se stává odborníkem na GISy. A ten efekt je, že lidi používají nástroje a data a moc nepřemýšlí o tom, co je uvnitř za kvalitu, a vlastně plodí analýzy a nevždy přemýšlejí, bohužel to sledujeme u zákazníků, nevždy přemýšlejí o tom, co jim z toho vypadlo. Takže já bych chtěl chvilku mluvit o tom, jestli se dá udělat přesná analýza z nepřesných dat, protože algoritmy vám vždycky vypočítají to správně, a co vlastně je důležité pro to, abyste skutečně dostali správné výsledky a jak se to snažíme dělat u nás ve společnosti.
Trochu, ale opravdu jenom trošku bych narazil na open data a garantovaná data. Ten na rozdíl od open data garantovaná data není ještě moc frekventovaný pojem ve společnosti, ale vnímáme to jako jeden z nejzásadnějších problémů dnešní české, nejenom české informační společnosti. Představte si, že uděláte závažné rozhodnutí miliardových investic na základě špatných dat. Kdo za to může potom? Uvedl bych pár příkladů z praxe a na závěr bych se trošičku věnoval technologiím pro práci s kvalifikovanými daty. Tak. Jedno z témat taky velmi diskutovaných je data mining. My vyrábíme data, zdrojová data, ale snažíme se z nich dělat odvozené produkty. To znamená, jak říká Wikipedie, dělat data ze zdrojových dat. A opravdu to není o uhlí. Jinak tady teda si vám dovolím představit naši ředitelku, paní Zvíčkovou, 1000 metrů pod zemí. Ale to je bokem, ještě vám tady nakonec ukážu jednoho z kolegů. Takže když mluvíme o data miningu, je to o tom, že se snažíme ideálně bez lidské práce, to znamená pouze nějakým výpočetním výkonem, použít naše vstupní data, letecké snímky, lidarové záznamy a jiná data a z nich vytvářet sofistikované produkty, ať už to je třeba plně automaticky generovaná vektorová databáze vegetace nebo 3D modely měst a na nich dělané výsové analýzy. Tak, je naším cílem spokojený zákazník, to asi nemusím říkat, ale ta cesta, kterou jsme si k tomu vybrali, je opravdu od toho, že poznáme potřeby našich zákazníků. Bohužel ne všichni naši zákazníci dokážou jasně formulovat, co chtějí. A když už to dokážou, tak mnohdy, když uslyší částku za tu práci, tak začnou slevovat. A od toho jsme tady my, abychom jim našli jak vhodná data, tak vhodné postupy, aby ta spokojenost na konci byla na obou stranách. Představil bych vám v tuhle chvíli náš největší projekt. Je to letecké snímkování a plovba od fotomapy České republiky s rozlišením 12,5 cm. Říká tady jistá díra na trhu, snažíme se jim zalepit, proto taky trávíme teď ve firmě večery a víkendy, protože loni bylo k nám počasí dost nemilosrdný. Když se podíváte na tu světlejší zelenou, to je loňské snímkování, zhruba 1/4, ale to jsme nasnímkovali 4/5 republiky a do konce roku je dáme k dispozici. Takže i na české poměry bych řekl nevídaný projekt, ale to důležité je, že budou velmi rychlé a velmi aktuální data k dispozici a data mining a všechny ty GISové věci, které zatím následují, jsou vlastně to důležité, že budeme mít aktuální data. Jenom tady porovnání státem poskytovaná ortofotomapa s pixelem 25 cm, naše ortofotomapa 12,5 cm. Je to opravdu velice user friendly. Když si uděláte účet, tak máte na 30 dní, to máte zdarma, můžete si s tím hrát a zjistit, co to umí. Prostě na prvních 30 dní to máte materiál úplně zdarma s nějakým omezením. Tak. Já děkuji panu Hrabinovi za představení zajímavé technologie. Technologie, která nám doplňuje to, o čem jsme se říkali, doplňuje nám Smart Cities a Industry 4.0 koncept. Tak právě například na Brumixu můžeme nějaké aplikace nad tím stavět. A nezapomeňte, že do konce měsíce, jestli to je správně, do konce měsíce můžete mít ten triál zdarma, jestli nebylo za rozhodně něco moc. Zatím ho můžete mít v pohodě pořád. Zatím nebyl žádný daný oficiální enhancement. Ten triál, když teď vytvoříte účet, tak máte na 30 dní, můžete vlastně použít všechno, co tam je, zdarma. Jo, je tam ten triál pořád tam funguje.
Necháme ještě prostor na nějaké otázky a jedna z otázek byla, to byla spíš ta zpráva, co nabízí ještě Bluemix pro GIS, ale ten reverse geocoding a geocoding. Máme ještě nějakou další otázku z publika? Tak ještě jenom bych poděkoval panu Rabinovi s IBM a... Představil bych pana Ploška z firmy DocGIS, který nám přinese technologie, které nás v budoucnu možná budou zajímat. Ukáže nám to, na čem jeho firma DocGIS pracuje, teda ne jeho firma, ale zásuce té firmy. A dělají zajímavé technologie a on představí víc. A co nás dneska čeká? Dneska nás čeká DocGIS, pak nás bude čekat ještě Honza Cibule kolem Meteoda a pak se společně přesuneme na pivo. Tak předávám slovo. Jsem jenom Vladimír Plšek, jsem ze společnosti DocGIS. Jsem požádal, abych vám tady řekl pár slov o naší společnosti, co děláme. Takže já jsem velice rád to přijal. Těší mě i, že vás tady vydrželo tolik tuto večerní hodinu. Vzpomínám si na Šimku v citát Michalko Jevníka, může sedět celý den v hospodě, když venku je krásně prší. Děkuji, že jste vydrželi tak dlouho a snad nebudete litovat toho času, který tady společně strávíme. Tak, dříve, proč jsem zvolil název DPZ, tedy na Plzeňskou země. Ono, definicí bychom mohli vynalézt hodně. Zkrátka bych řekl, je to ne zrovna, nemusí být příliš vzdálený ten pohled na zemi, který z té vzdálenosti Zemi studujeme, nicméně je myšleno spíše bezkontaktní a ta vzdálenost je velmi relativní. To, že je dálkový průzkum Země, není nic nového. Tady ukazuje ta fotografie více než 100 let stará. A když bych to řekl přirovnání k tomu, co děláme dnes, tak když tam jsou zaznamenány technologie, které dneska používáme, ten hluk vlevo, to je polma vnikovací kamera, a ten hluk uprostřed tam má dvě kamerky, takže to je taky ekvivalent šípného svůjkování a ten hluk vpravo, ten má panoramatickou kameru, takže vlastně neděláme vůbec nic nového, jenom to děláme s trošku modernějším náčiním, rychleji, podrobněji, ve větších objemech, ale to je žádná velká věda. Takže teda pár slov o společnosti DocGIS. Ještě bych předtím řekl pár slov o sobě. Koukám pro mě neznámé tváře, možná to ani opráceně, ale takže já se informačním systémům věnuju v podstatě celý svůj život. Vystudoval jsem Vojenskou akademii první geodezii kartografii. Následně jsem pracoval přes 10 let v topografické službě armády České republiky, pak 10 let v soukromé společnosti, přes 13 let v soukromé společnosti, Jody z Brno a teď po 2 roky budeme novou společnost s kolegy. Je nás něco přes 40, jak jsem říkal, pracujeme spolu 10 až 20 let, takže jsme velmi skvělý kolektiv. Máme lidi na všechno, co děláme. Děláme přímé pořizování dat, ať už z letadel, z aut. Takže máme vlastní letadla, vlastní piloty, vlastní operátory, vlastní techniku. To znamená, že se velmi zajímáme o to, jaká data pořizujeme, s jakou přesností, s jakou kvalitou. A děláme to. Jeden z těch důvodů je, že považujeme za velmi důležité znát kvalitu dat, která poskytujeme našim uživatelům, zákazníkům, potažmo vám. Dlouho jsem přemýšlel, o čem tady dneska mluvit, protože zhruba každý z těch slajdů by si zasloužil jednu samostatnou přednášku, aby
se dalo pohovořit o všech aspektech těch věcí, které vám tady chci prezentovat. Je to GIS Hackathon, takže my jsme výstavská firma a z toho pohledu taky budu mluvit o GIS datech, a protože v tom vidíme jeden z velkých problémů dnešního užívání GISu. Tak jako před 15-20 roky, když přišly textové editory, tak každý se stal odborníkem na DTPčko. Dneska sledujeme, jak každý se stává odborníkem na GISy, a ten efekt je, že lidi používají nástroje a data a moc nepřemýšlí o tom, co je uvnitř za kvalitu, a vlastně plodí analýzy a nevždy přemýšlejí, bohužel to sledujeme u zákazníků, nevždy přemýšlejí o tom, co jim z toho vypadlo. Takže já bych chtěl chvilku mluvit o tom, jestli se dá udělat přesná analýza z nepřesných dat, protože algoritmy vám vždycky vypočítají to správně, a co vlastně je důležité pro to, abyste skutečně dostali správné výsledky, a jak se to snažíme dělat u nás ve společnosti. Ale opravdu jenom trošku bych narazil na open data a garantovaná data. Ten na rozdíl od open data, garantovaná data není ještě moc frekventovaný pojem ve společnosti, ale vnímáme to jako jeden z nejzásadnějších problémů dnešní české, nejenom české informační společnosti. Představte si, že uděláte závažné rozhodnutí miliardových investic na základě špatných dat. Kdo za to může potom? Uvedl bych pár příkladů z praxe a na závěr bych se trošičku věnoval technologiím pro práci s GISovými daty. Tak. Jedno z témat taky velmi diskutovaných je data mining. My vyrábíme data, zdrojová data, ale snažíme se z nich dělat odvozené produkty. To znamená, jak říká Wikipedie, dělat data ze zdrojových dat. A opravdu to není o uhlí. Jinak tady teda si vám dovolím představit naši ředitelku, paní Zvíčkovou, 1000 metrů pod zemí. Ale to je bokem, ještě vám tady nakonec ukážu jednoho z kolegů. Takže když mluvíme o data miningu, je to o tom, že se snažíme ideálně bez lidské práce, to znamená pouze nějakým výpočetním výkonem, použít naše vstupní data, letecké snímky, lidarové záznamy a jiná data, a z nich vytvářet sofistikované produkty, ať už to je třeba plně automaticky generovaná vektorová databáze vegetace nebo 3D modely měst a na nich dělané GISové analýzy. Tak. Je naším cílem spokojený zákazník, to asi nemusím říkat, ale ta cesta, kterou jsme si k tomu vybrali, je opravdu od toho, že poznáme potřeby našich zákazníků. Bohužel ne všichni naši zákazníci dokážou jasně formulovat, co chtějí. A když už to dokážou, tak mnohdy, když uslyší částku za tu práci, tak začnou svojovat. A od toho jsme tady my, abychom jim našli jak vhodná data, tak vhodné postupy, aby ta spokojenost na konci byla na obou stranách. Představil bych vám v tuhle chvíli náš největší projekt. Je to letecké snímkování a plodba automapy České republiky s rozlišením 12,5 cm. Vznikla tady jistá díra na trhu, snažíme se jim zalepit, proto taky trávíme teď ve firmě večery a víkendy, protože loni bylo k nám počasí dost nemilosrdný. Když se podíváte na tu světlejší zelenou, to je loňské snímkování, zhruba 1/4, ale to jsme nasnímkovali 4/5 republiky a do konce roku je dáme k dispozici. Takže i na české poměry bych řekl nevídaný projekt, ale to důležité je, že budou velmi rychlé a velmi aktuální data k dispozici,
a data mining a všechny ty GISové věci, které zatím následují, jsou vlastně to důležité, že budeme mít aktuální data. Jenom tady porovnání státem poskytovaná ortofotomapa s pixelem 25 cm, naše ortofotomapa 12,5 cm, srovnává s jirkama, není úplně běžná, ale doufám si, že tady to pro nás důvodem se chodí. Protože letecké snímky se dají užívat i jinak, než na ortofotomapu, kterou si prohlídíte, ať už na serveru mapy.cz nebo na Google či z jiných zdrojů, tak dalším výstupem z leteckého snímkování je, o tom říkáme kolo infravet, názvu se proto používá více, je to vlastně nepravé podání barevné zeleného, červeného a infračerveného kanálu. Infračervený kanál se snímá v té leteckém měřické kameře současně s těmi viditelnými pásmy a toto je výstup. Jak se to dá použít? Jedna věc je sledování zdravotního stavu vegetace, tak jsme dělali vyhodnocení v Hrabci zdravotního stavu. Možná si pamatujete stromy padající na děti na zastávce autobusu, takže zdravotní stav ve městech se stal velkým tématem a dálkový průzkum země může pomoci tomu, že včas se najdou stromy, které nejsou v dobrém stavu a včas jsou ošetřeny, aby to nepadaly. Výhoda je toho, že se na to přijde dřív, než tomu ze žloutého úpení a dá se tedy předejít různý problém. Kolor infravet se využívá v lesnictví, v zemědělství. Pěkný aplikace jsme viděli například, když sledovali, kudy kradou lidi z lesa dřevo, protože tam na louce byly vyšlapané cestičky. A samozřejmě je to dobrý také na automatické zpracování. Ten první výstup, toho jste tam viděli na začátku, plně automatizovaná tvorba vektorových vrstvy vegetace nebo stromů. Co dál děláme, jsou lidové setmání. Těch aplikací zase by dalo na celý den přednášek. V čem je to zajímavé, je, že je to tedy aktivní metoda, kde se vysílá paprsek z letadla, případně z jiného nosiče, odráží se od povrchu, vrací se, měří se vzdálenost toho signálu a pak se to zpracovává do buď modelu povrchu nebo modelu terénu filtrací. A k těm věcem, které jsem tady naznačoval, validní data, obvykle od prodejců těchto aparatů slyšíte, že přesnost měření je centimetr, 2 cm, půl cm a evokuje se tím přesnost toho, co tím získáte. Nezískáte model terénu s přesností 1 cm. Je to přesnost měření a bohužel málo kdy slyšíte, že důležitým faktorem je, kam vlastně tím zdrovým paprskem měříte. Máme hustou trávu, obdělí na poli, hustý les a u toho lesa si ještě uvodíte, že se díváte na les, ale když potřebujete třeba břehy potoka přesně zmapovat a máte tam hustou trávu, tak kam jste měřili, na trávu nebo 30 cm níže a ta metoda potom nese výsledky. Ani ne tak problém ty technologie, je to problém s pravým načasováním toho snímkování. Další z věcí, které děláme, je šikmé snímkování. Na kolmé snímkování používáme komerční velkou fotogrametrickou kameru a na šikmé snímkování používáme vlastní systém, který jsme si postavili. V principu je to útok fotoaparátu, který se dívá kolem modelu, čtyři do stran. Je to propojený se systémem GPS-imu, stejně jako ta velká fotogrametrická kamera. To znamená, když snímkujeme, zaznamenáváme polohu, orientaci prostoru těch snímků a užití je na snadě. Znáte se z mapových portálů šikmé snímky, pohledová informace, podívám se, jak to tam vypadá, což je asi nejběžnější použití, ale začínají se objevovat další aplikace,
a ty jsou založeny na plně automatickém zpracování, autokorelování obrazů a můžete z toho dostat pěkný 3D model města. Zase primární použití je na podívání se, jak to tam vypadá, ale jako správní disáci chceme od toho trošku víc, takže snažíme se ty data přetvářet do modelu povrchu například, který oproti jiným metodám sběru dat jsou velice přesný, velice podrobný, kompletní. Ne každá metoda sběru 3D dat vám dovolí například modelovat vegetaci, koruny stromů, když vás zajímá šíření signálu nebo pohled ve studii do města. No a pokud máme takový pěkný 3D model, tak zase je na snadě jeho distribuce po internetu, to už dneska taky vidíte, ať už na Google nebo na mapách, ale jako správní disáci vám tady chtěl ukázat několik dalších aplikací, jak se dá s těmito daty pracovat. Tak tady máme pouze to zobrazování 3D modelu nebo 3D meše, autokorelovaného modelu, těch názvů se používá hodně. Takže jedna věc je podívat se, jak to tam vypadá, ale mnohem zajímavější je využít ten model pro úlohy, které do dneška vlastně nebylo ani úplně možné dělat, byť dostatek dat pro ty úlohy byl. Jedna z věcí jsou architektonické studie. Tady jsem si dovolil na výstaviště tady v Brně odmodelovat naše budoucí sídlo. Což vy architekti asi vyskočili z kůže brněští. Nicméně na druhou stranu zase, když se podíváte po Brně, jste tady Brňáci nebo znalí Brna, takže víte, jaký hrůzy tady za poslední roky vyrostly, výškové budovy, rekonstrukce, které předělaly vzhled města. A Brno má vhodná 3D data, modely budov, má je dlouhou dobu, má je přes celý Brno. Problémy byly dvojího rázu. Jednak nebyl dostatečný výkon počítačů, ty všechny data sehrát dohromady, vizualizovat je. Druhý problém bylo, jak to prezentovat potom. Takže dneska právě díky autokorelačním metodám jsme schopni vymodelovat nejenom budovy, jak jsme byli dřív klasickým fotogrametrickým měřením, ručním modelováním, ale zejména vegetaci, která při pohledových studiích architektonických hraje velkou roli. Brno je hodně ozeleněný a někdy ty stroje můžou být milostrný a zakrýt pohledy na lec, které paskvily, které tady úplně vidíme. Takže smyslem ať už data miningu nebo nějakých pokročilých 3D vizualizací, diskových vizualizací, je ten základ, který doteďka byl velmi drahý výroby, trval to hrozně dlouho a nebyl dostatečně podobný, tak jsme schopni ten základ udělat, nabídnout ho architektům, vsadit do toho modelu od projektanta a nabídnout ho veřejnosti, protože tyhle ty analýzy se dají šířit velice dobře po internetu, každý se k tomu může vyjádřit, co obyvatel a pokud by vedení města zajímalo vlastně, tak nástroje na to už jsou. Samozřejmě s těmito daty se dá pracovat opravdu kisově ve smyslu analýzy viditelnosti. To není teda jenom, že si budu otáčet tím modelem a budu zkoumat, odkud je vidět. Pamatuju si ještě nedávno před 8 rokama architekti jezdili na kolem Brna a fotili si ty pohledy na Brno a tohle je úplně nová dimenze. Bylo příjemné sledovat, že architekti to akceptovali, tuto technologii. Příjemná hláška se mi objevila. Zase máme tady jenom aplikaci toho trojrozměrného texturovaného modelu a to je online počítaná viditelnost. Moc nesmíte pohyb toho auta, je to jenom z
simulace, ale co je na tom důležitý, když je to po internetu, online to počítá viditelnost a můžete se podívat na to z kterýkoliv strany chcete. Takže výpočetní výkon dneska je dostatečný, technologie pro pořizování věrohodných dat jsou tady a nezbývá, než je začít používat. Další z technologií, které používáme, je mobilní mapování. Ve světě systémy pro mobilní mapování jsou povětšinou doplňovány laserovými skenery. My v tuhle chvíli nepoužíváme. Vsadili jsme na obrazovou informaci z několika důvodů. Jednak, že ty lasery jsou poměrně drahé zařízení. Jejich zpracování je dlouhé, složité, relativně drahé a pokud chcete mít vysokou přesnost, musíte je vícovat, což je geodetická práce v terénu a to je zase hodně drahé. Takže my jsme se rozhodli postavit kamerový systém, kterých je na trhu hodně. Povětšinou jsou to malé kamerky s rozlišením toho panoramatu kolem 12 do 30 megapixelů. Máme v tom panoramatu 72 megapixelů složeného panoramatu, je to teda z 15 kamer poskládaný. Je to připojený na přesný systém GPSIMu, to znamená, že máme řízenou světloma. Není úplně běžná, ale doufám si, že tady to pro nás důvodem se chodí. Protože letecké snímky se dají užívat i jinak, než na ortofotomapu, kterou si prohlídíte, ať už na serveru mapy.cz nebo na Google či z jiných zdrojů, tak dalším výstupem z leteckého snímkování je, tomu říkám, to infravet, názvu se proto používá více, je to vlastně nepravé podání barevné zeleného, červeného a infračerveného kanálu. Infračervený kanál se snímá v té leteckém měřické kameře současně s těmi viditelnými pásmy a toto je výstup. Jak se to dá použít? Jedna věc je sledování zdravotního stavu vegetace, tak jsme dělali vyhodnocení v Hrabci zdravotního stavu, možná si pamatujete, stromy padající na děti na zastávce autobusu, takže zdravotní stav ve městech se stal velkým tématem a dálkový průzkum země může pomoci tomu, že včas se najdou stromy, které nejsou v dobrém stavu a včas jsou ošetřeny, aby to nepadaly. Výhoda je toho, že se na to přijde dřív, než tomu ze žlutém úpení a dá se tedy předejít různý problém. Kolor infrared se využívá v lesnictví, v zemědělství. Pěkný aplikace jsme viděli například, když sledovali, kudy kradou lidi z lesa dřevo, protože tam na louce byly vyšlapané cestičky. A samozřejmě je to dobrý také na automatické zpracování. Ten první výstup, toho jste tam viděli, na začátku plně automatizovaná tvorba vektorový vrstvy vegetace nebo stromu. Co dál děláme, jsou lidarové srovnání. Těch aplikací zase by dalo na celý den přednášek. V čem je to zajímavé, je, že je to tedy aktivní metoda, kde se vysílá poprsek z letadla, případně z jiného nosiče, odráží se od povrchu, vrací se, měří se vzdálenost toho signálu a pak se to zpracovává do buď modelu povrchu nebo modelu terénu filtrací. A k těm věcem, které jsem tady naznačoval, validní data, obvykle od prodejců těchto aparatů slyšíte, že přesnost měření je centimetr, 2 cm, půl centimetru a evokuje se tím přesnost toho, co tím získáte. Nezískáte model terénu s přesností 1 cm. Je to přesnost měření a bohužel málo kdy slyšíte, že důležitým faktorem je,
kam vlastně tím zdrobím paprskem měříte. Máme hustou trávu, obilí na poli, hustý les a u toho lesa si ještě uvidíte, že se díváte na les, ale když potřebujete třeba břehy potoka přesně zmapovat a máte tam hustou trávu, tak kam jste měřili, na trávu nebo 30 cm níže a ta metoda potom nese výsledky. Ani ne tak problém ty technologie, je to problém s pravým načasováním toho snímkování. Další z věcí, které děláme, je šikmé snímkování. Na kolmé snímkování používáme komerční velkou fotogrametrickou kameru na šikmé snímkování. Používáme vlastní systém, který jsme si postavili. V principu je to typ fotoaparátu, který se dívá kolem modelu, čtyři do stran. Je to propojený se systémem GPS SIMu, stejně jako ta velká fotogrametrická kamera. To znamená, když snímkujeme, zaznamenáváme polohu, orientaci prostoru těch snímků a užití je na snadě. Znáte se z mapových portálů šikmé snímky, pohledová informace, podívám se, jak to tam vypadá, což je asi nejběžnější použití, ale začínají se objevovat další aplikace a ty jsou založeny na plně automatickém zpracování, autokorelování obrazu a můžete z toho dostat pěkný 3D model města. Zase primární použití je na podívání se, jak to tam vypadá, ale jako správní výsáci chceme od toho trošku víc, takže snažíme se ty data přetvářet do modelu povrchu například, který oproti jiným metodám sběru dat jsou velice přesný, velice podrobný, kompletní. Ne každá metoda sběru 3D dat vám dovolí například modelovat vegetaci, kormy stromů, když vás zajímá šíření signálu nebo pohledové studie do města. No a pokud máme takový pěkný 3D model, tak zase je na snadě jeho distribuce po internetu, to už dneska taky vidíte, ať už na Google nebo na mapách, ale jako správní disáci vám tady chtěl ukázat několik dalších aplikací, jak se dá s těmito daty pracovat. Tak tady máme pouze to zobrazování 3D modelu nebo 3D meše autokorelovaného modelu, těch názvů se používá hodně, takže jedna věc je podívat se, jak to tam vypadá, ale mnohem zajímavější je využít ten model pro úlohy, které do dneška vlastně nebylo ani úplně možné dělat, byť dostatek dat pro ty úlohy byl. Jedna z věcí jsou architektonické studie. Tady jsem si dovolil na výstaviště tady v Brně odmodelovat naše budoucí sídlo, což vy architekti asi vyskočili z kůže brněští. Nicméně na druhou stranu zase, když se podíváte po Brně, jste tady Brňáci nebo znalí Brna, takže víte, jaký hrůzy tady za poslední roky vyrostly, výškové budovy, rekonstrukce, které předělaly vzhled města a Brno má vhodná 3D data, modely budov, má je dlouhou dobu, má je přes celý Brno. Problémy byly dvojího rázu, jednak bylo nebyl dostatečný výkon počítačů, ty všechny data se hrát dohromady, vizualizovat je. Druhý problém bylo, jak to prezentovat potom. Takže dneska právě díky autokorelačním metodám jsme schopni vymodelovat nejenom budovy, jak jsme byli dřív klasickým fotogrametrickým měřením, ručním modelováním, ale zejména vegetaci, která při pohledových studiích architektonických hraje velkou roli, Brno je hodně ozeleněný a někdy ty stroje můžou být milostrný a zakrýt pohledy na lec, které paskuly, které tady úplně vidíme. Takže smyslem, ať už data miningu nebo nějakých pokročilých 3D vizualizací, tiskových vizualizací, je ten základ, který dotečka byl velmi drahý výroby, trval to hrozně dlouho a nebyl dostatečně podobný, tak jsme schopni ten základ udělat, nabídnout ho architektům, vsadit do toho model od projektanta a nabídnout ho veřejnosti, protože tyhle ty analýzy
se dají šířit velice dobře po internetu. Každý se k tomu může vyjádřit, co obyvatel a pokud by vedení města zajímal hlas lidu, tak nástroje na to už jsou. Samozřejmě s těmito daty se dá pracovat opravdu k sobě ve smyslu analýzy viditelnosti. To není teda jenom, že si budou otáčet tím modelem a průzkoumat, odkud je vidět. Pamatuju si ještě nedávno před 8 rokama architekti jezdili na kolem Brna a fotili si ty pohledy na Brno. A tohle je úplně nová dimenze. Bylo příjemné sledovat, že architekti to akceptovali, tuto technologii. Příjemná hláška se mi objevila. Zase máme tady jenom aplikaci toho trojrozměrného texturovaného modelu a to je online počítaná viditelnost. Moc nezpůsobíte pohyb toho auta, je to jenom simulace, ale co je na tom důležitý, když je to po internetu, online to počítá viditelnost a můžete se podívat na to z kterýkoliv strany chcete. Takže výpočetní výkon dneska je dostatečný. Technologie pro pořizování věrohodných dat jsou tady a nezbývá, než je začít používat. Další z technologií, které používáme, je mobilní mapování. Ve světě systémy pro mobilní mapování jsou povětšinou doplňovány laserovými skenery. My v tuhle chvíli nepoužíváme. Vsadili jsme na obrazovou informaci z několika důvodů, jednakže ty lasery jsou poměrně drahé zařízení. Jejich zpracování je dlouhé, složité, relativně drahé a pokud chcete mít vysokou přesnost, musíte je bicovat, což je geodetická práce v terénu a to je zase hodně drahé. Takže my jsme se rozhodli postavit kamerový systém, kterých je na trhu hodně, povětšinou jsou to malé kamerky s rozlišením toho panoramatu kolem 12 do 30 megapixelů. Máme v tom panoramatu 72 megapixelů složeného panoramatu, je to teda z 15 kamer poskládaný. Je to připojený na přesný systém GPSIMu, to znamená, že máme řízenou objekt vzdálenosti a známe taky polohu toho projekčního centra a jeho objekty v prostoru. Takže první výstup, který z toho je na snadě, jsou panoramata, zase od jiných dodavatelů to znáte na Google, od nás to můžete vidět na mapice CZ, dneska už tam je publikovaná část Brna, Plzeň, Budějovice, Rokycany, jsme za rok najezdili asi 15 000 km, jak rychle to na seznamu vypublikují, nedovedu odhadnout. Ale jsme rádi, protože ta kvalita těch dat je dramaticky jiné než ty systémy, s kterými se jezdil zbytek republiky a jako písáci zase jsme uvažovali nemít jenom obrázek, ale používat to jako plnohodnotný zdroj dat. To znamená, máme velmi přesně určenou polohu, máme kvalitní fotografii, ze kterých se dá číst buď text na dopravních značkách, sledovat jiné objekty podél trasy a z toho jsme schopni mapovat. Používáme protínání před velmi jednoduchou fotogrametrickou metodu. A tady mám několik ukázek, jaký objekty z toho panoramatu je vidět a pokud se podíváte do toho panoramatu, jsou to někdy poměrně hodně vzdálené objekty a to nám dává dost velkou výhodu mapovat pasporty, ať už městského mobiliáře, vegetace, podél silnic a dělat z toho pěkné mapy. Jsme schopni ten systém taky dát na loď. Jezdili jsme dohromady asi 200 km po Vltavě. Ten obrázek vlevo, to je
teď z října, když určitě jste slyšeli na Orlíku, jak je málo vody, tak pro státní plavební správu to bylo velmi zajímavý moment. Sice lidi nadávali, že nemůžou přes výtah na Orlíku, ale zase se objevily objekty, které nebyly vidět desetiletí a tady zrovna našli nějakou utopenou ladu. Tak pátrali po majiteli a nechtěl si ho vyzvednout. Ale smyslem samozřejmě není hledat takovýhle vraky. Smyslem je, vodní cesty jsou stejně jako silnice plný dopravních značek, takže i na té vodě se to používá pro mapování dopravního značení. Velmi pěknou historiku, pokud chodíte na některé konference od admirála Richteříka ze státní plavební správy, jak Helenka Vondráčková si zvětšila přístaviště pro svůj helzbot a díky mobilnímu mapování na to přišli, že si zmapovali polohy těch značek, co by značilo postání prahové boty, a takže ji odhalili. A teď se už dostal k té části, že tady vytváříme hromadu dat. Já se ještě podívám, jak jsem na tom s časem, abych tady neprodlužoval váš pobyt příliš. A to je, jestli se dají udělat přesný analýzy z nepřesných dat. Tady máme jednu ukázku s použitím dvou typů modelů terénu, respektive povrchu, a případ, že si někdo chtěl postavit rozhlednu. Bohužel jsem takový případ zažil v praxi, když si lidi stěžovali, že jak to, že ta rozhledy není vidět tam, kam si spočítali, bohužel, že ten, kdo zpracoval ten portál, brutálně zprasil model terénu, zmenšil jeho pixel, aby se to dalo distribuovat nebo počítat na internetu, a ten výsledek pak samozřejmě tomu odpovídal. Takže to, co dáme do analytických nástrojů, to nám z toho taky vypadne. Česky to nebudu se snažit říct, slyšel jsem od anglicky mluvících často shit in, shit out, na to nikoho neurazí, ale ono to plně vystihuje ten problém. Pokud nepoužijete kvalitní data, můžete očekávat kvalitní výsledek. A pokud už je tam nacpete, měl byste to aspoň vědět a počítat s tím při svých závěrech. Model terénu jedny z prvních lekcí v gisařských přednáškách, to, co se stane, když na vstupní data aplikujete nevhodné metody, je tady na dvou příkladech. Jedna je trojúhelníkový modelování vrstevnic, případně zhuštěných nějakýma bodama. Druhý je použití interpolačních metod, kde jsem několik diplomek na modelování terénu IDV a Kriegingen. A nevím, koho pranířovat, víc jestli toho studenta nebo toho školitele, že takovou frasárnu vůbec zadali. A tady vidím jistý dluh, který vůči studentům jako komunita máme, že na tyto aspekty se málo poukazuje. Bohužel i korporátní systémy mluví o modelování terénu jako perfektně vyřešené věci. Málo kdo vám řekne, že i když na konci vám vypadne grid, tak většinou se to trojúhelníkuje. A pokud si nejste vědomí, co máte na vstupu, tak můžete mít velmi nepěkné výsledky, obzvlášť když na základě těch výsledků děláte nějaké závěry. Zrovna jedním z těch případů, kdy se velmi často a velmi špatně používá model terénu, jsou hydrologické analýzy. Vychází to i z toho taky, co zrovna je mání, a není to příliš veselá story. Máme tady státní projekt lidarového snímání České republiky s velmi pěknou hustotou. Bohužel zase málo je slyšet, že velká část toho probíhala v hosté za vegetace, to znamená tady na úpravu. Bohužel ty fotky nejsou moc pěkný. Máme příklad, jak vypadá 80-letý bukový porost v zimě a jak vypadá v létě. A to je plně zapojený porost, kde moc těch bodů z toho lidaru na zem nedopadne. Jak se doplňuje takový model, si dovedete představit. Co se pod těma stromama, nemusí to být stromy, může to být příkop, kde růstí křoví, kde zrovna ten příkop pro to odvodnění krajiny je zrovna kritická věc. Můžeme tam mít různé tvary terénu a jak se takový data doplňují, prostě se to progeneruje.
Takže když užíváte data, vždycky se ptejte, jaký je zdroj, jak byl vyrobený, protože velmi to závisí taky, co na to dostanete. Viděl jsem grantový projekt od jednoho docenta, který používal model terénu na šíření nějaké jedovaté látky. Použil model terénu, ale že to ve skutečnosti teklo přes průmyslovou halu, kde byly otrubníky 20 cm vysoký a voda ve skutečnosti jenom tam. Kolo tam bylo teplo někam jinam, vlastně nebylo důležitý. Důležitý bylo vyčerpat peníze z grantu. Tady máme jiný příklad, kdy kvalita modelu terénu může ovlivnit někoho. Tady to je LPIS. LPIS předepisuje farmářům určitý způsob hospodaření na určitém sklonu. V novinách je často o erozi, která je způsobená špatným hospodařením. Kukuřice, brambory se pěstují tam, kde by se neměly, pak se utrhne svah, zapadl to lesnici. A na začátku jsou zase chybná data, protože v LPISu, protože se použil 50-metrový kryt, tady pro ten případ, nevím, jestli už to opíroby nevylepšili, tak vám vyšel sklon, který to dovoluje tam pěstovat tu kukuřici nebo brambory, ale když podíváme se na podrobnější model, kvalitnější model, tak to tak není. A hnedka máme zaděláno na problémy s erozí. Problém je, že jak to kontrolovat, když se do toho dává tolik peněz. Určení hranice pro bloky LPIS, testí se ručně z ortofotomap, kvalita ortofotomapy zase predikuje kvalitu výsledku. Pokud hranice pole běží podél vzrostlého lesa a strany se vám tam kloní, takže vlastně v ortofotomapě nejste schopni vidět tu hranici. A pokud máte hranu toho pole dlouhou třeba kilometr, seknete se o metr dva, když si to spočtete na tu plochu, jsou to obrovské peníze, které se v uvozovkách prošustrují na nekvalitních datech, které se vyplácí farmářům. Druhý případ dotace, která se vyplácí na plochu, zase je to o aktuálnosti dat pro LPIS. Je tady vidět na dvou časových řadách, že tam už dávno pole není a formář si na to bere dotaci. Takže jedna věc je kvalita vstupních dat a druhá věc je kvalita kontroly. Když víme, že Senska kontroluje řádově 5% farmářů, těm je rizikovější. Další ze zdrojů, který jistě budete používat ve své práci, pokud budete dělat pisáky nebo nějaký výsový analýzy katastru nemovitostí, zase je velmi dobré si zjistit kvalitu. Víme, kolik je tam dneska chyb ve smyslu zastarání les. Teď mám ukázku, kde se les rozrostl o nějakých 10 metrů. A pokud si z katastru zjistíte plochu pole, tak to není ta plocha pole. Dneska je ho dost menší a když si koupíte tu parcelu, kde vám vyrostl, když se měnil se les, nebo protože farmáři obkorávali a uhýbali tomu lesu, tak co uděláte? Budete to muset vykácet, naopak, když si koupíte, z které je vykácený a je vedený třeba pole, vedený jako lese, je tam pole, kde toho zalesňovat. A nedej bože, když na tom budete dělat nějaké sumační analýzy přes velký území, a tak se vám nasčítají tyhle chyby. Takže zase to může mít to významné dopady. Když mluvíme o věrohodnosti dat, data dálkového průzkumu země, zejména ty obrazové záznamy, bych řekl, jsou jednými z nejkvalitnějších záznamů ve smyslu garantovatelnosti dat. V leteckém úsledníku je evidovaný čas jeho pořízení a tady mám několik případů, který končívají u soudu v Praze, to není ten případ vedle dálnice, ale chce jsem jenom demonstrovat, je hromada depozitů zeminy. V Praze mají jednu obrovskou černou skládku a samozřejmě pátrali potom, odkdy tam ta skládka je, protože se soudí o to, kdo to tam nanezl a kdo to bude likvidovat. Letecký snímek je ideální ve vzdálenosti, a známe taky polohu toho projekčního centra a jeho objekci v prostoru. Takže první výstup, který z toho je na snadě, jsou panoramata, zase od jiných dodavatelů to znáte na Google, od nás to
můžete vidět na mapě.cz, dneska už tam je publikovaná část Brna, Plzeň, Budějovice, Rokycany. Jsme za rok najezdili asi 15 000 km, jak rychle to na seznamu vypublikují, nedovedu odhadnout. Ale jsme rádi, protože ta kvalita těch dat je dramaticky jiné než ty systémy, kterým se jezdil zbytek republiky a jako písáci zase jsme uvažovali nemít jenom obrázek, ale používat to jako plnohodnotný zdroj dat. To znamená, máme velmi přesně určenou polohu, máme kvalitní fotografii, ze kterých se dá číst buď text na dopravních značkách, sledovat jiné objekty podél trasy a z toho jsme schopni mapovat. Používáme protírání před velmi jednoduchou fotogrametrickou metodu. A tady mám několik ukázek, jaký objekty z toho panoramatu je vidět. A pokud se podíváte do toho panoramatu, jsou to někdy poměrně hodně vzdálené objekty. A to nám dává dost velkou výhodu mapovat pasporty, ať už městského mobiliáře, vegetace, podél silnic a dát z toho pěkné mapy. Jsme schopni ten systém taky dát na loď. Jezdili jsme dohromady asi 200 km po Vltavě. Ten obrázek vlevo, to je teď z Vína, když určitě jste slyšeli na lodíku, jak je málo vody, tak pro státní plavební správu to bylo velmi zajímavý moment. Sice lidi nadávali, že nemůžou přes výtah na Orlíku, ale zase se objevily objekty, které nebyly vidět desetiletí a tady zrovna našli nějakou utopenou ladu. Tak pátrali po majiteli a nechtěl si ho vyzvednout. Ale smyslem samozřejmě není hledat takovýhle vraky. Smyslem je, vodní cesty jsou stejně jako silnice plný dopravních značek, takže i na té vodě se to používá pro mapování dopravního značení. Velmi pěknou historiku, pokud chodíte na některé konference od admirála Richteříka ze státní plavební správy, jak Helenka Vondráčková si zvětšila přístaviště pro svůj helzbot a díky mobilnímu mapování na to přišli, když si zmapovali polohy těch značek, co by značilo postání prohody potvy, a takže ji odhalili. A teď se už dostal k té části, že tady vytváříme hromadu dat. Já se ještě podívám, jak jsem na tom s časem, abych tady neprodlužoval váš pobyt příliš. A to je, jestli se dají udělat přesný analýzy z nepřesných dat. Tady máme jednu ukázku s použitím dvou typů modelů terénu, respektive povrchu. A případ, že si někdo chtěl postavit rozhlednu. Bohužel jsem takový případ zažil v praxi, kdy si lidi stěžovali, že jak to, že ta dostupnost rozhledy není vidět tam, kam si spočítali, bohužel, že ten, kdo zpracoval ten portál, brutálně zprasil model terénu, zmenšil jeho pixel, aby se to dalo distribuovat nebo počítat na internetu. A ten výsledek pak samozřejmě tomu odpovídal. Takže to, co dáme do analytických nástrojů, to nám z toho taky vypadne. Česky to nebudu se snažit říct. Slyšel jsem od anglicky mluvících často shit in, shit out, na to nikoho neurazí, ale ono to plně vystihuje ten problém. Pokud nepoužijete kvalitní data, můžete očekávat kvalitní výsledek. A pokud už je tam nacpete, měl byste to aspoň vědět a počítat s tím při svých závěrech. Model terénu, jedny z prvních lekcí, v gisařských přednáškách, to, co se stane, když na vstupní data aplikujete nevhodné metody, je tady na dvou příkladech. Jedna je trojúhelníkový modelování vrstevnic, případně zhuštěných nějakýma bodama. Druhý je použití interpolačních metod, které jsou několik diplomek na modelování terénu IDV a Kriegingen. A nevím, koho pranířovat více z toho studenta nebo toho školitele, že takovou prasárnu vůbec zadali. A tady vidím jistý duch, který vůči studentům jako komunita máme, že na tyto aspekty se málo poukazuje. Bohužel i korporátní systémy mluví o modelování terénu jako perfektně vyřešené věci.
Málo kdo vám řekne, že i když na konci vám vypadne grid, tak většinou se to trochu redukuje. A pokud si nejste vědomí, co máte na vstupu, tak můžete mít velmi nepěkné výsledky, obzvlášť když na základě těch výsledků děláte nějaké závěry. Zrovna jedním z těch případů, kdy se velmi často a velmi špatně používá model terénu, jsou hydrologické analýzy. Vychází to i z toho taky, co zrovna je mání a není to příliš veselá story. Máme tady státní projekt lidarového snímání České republiky s velmi pěknou hustotou. Bohužel zase málo je slyšet, že velká část toho probíhala v husté za vegetace, to znamená tady na úpravu. Bohužel ty fotky nejsou moc pěkný. Máme příklad, jak vypadá 80-letý bukový porost v zimě a jak vypadá v létě. A to je plně zapojený porost, kde moc těch bodů z toho lidaru na zem nedopadne. Jak se doplňuje takový model, si dovedete představit. Co se pod těma stromama, nemusí to být stromy, může to být příkop, kde hustý křoví, kde zrovna ten příkop pro to odvodnění krajiny je zrovna kritická věc. Můžeme tam mít různé tvary terénu a jak se takový data doplňují, prostě se to progeneruje. Takže když užíváte data, vždycky se ptejte, jaký je zdroj, jak byl vyrobený, protože velmi to závisí taky, co na to dostanete. Viděl jsem grantový projekt od jednoho docenta, který používal model terénu na šíření nějaké jedovaté látky. Použil model terénu, ale že to ve skutečnosti teklo přes průmyslovou halu, kde byly otrubníky 20 cm vysoký a voda ve skutečnosti, nebo ten polutant byl teklo někam jinam, vlastně nebylo důležitý. Důležitý bylo vyčerpat peníze z grantu. Tady máme jiný příklad, kdy kvalita modelu terénu může ovlivnit někoho. Tady to je LPIS. LPIS předepisuje farmářům určitý způsob hospodaření na určitém sklonu. V novinách je často o erozi, která je způsobená špatným hospodařením. Kukuřice, brambory se pěstují tam, kde by se neměly, pak se utrhne svah, zapadl to vesnici. A na začátku jsou zase chybná data, protože v LPISu, protože se použil 50-metrový grid, tady pro tenhle případ, nevím, jestli už to od té doby nevylepšili, tak vám vyšel sklon, který to dovoluje tam pěstovat kukuřici nebo brambory, ale když podíváme se na podrobnější model, kvalitnější model, tak to tak není. A hnedka máme zaděláno na problém s erozí. Problém je, že jak to kontrolovat, když se do toho dává tolik peněz. Určení hranice pro bloky LPIS, testí se ručně z ortofotomap, kvalita ortofotomapy zase predikuje kvalitu výsledku. Pokud hranice pole běží podél vzrostlého lesa a strany se vám tam kloní, takže vlastně v ortofotomapě nejste schopni vidět tu hranici. A pokud máte hranu toho pole dlouhou třeba kilometr, seknete se o metr dva, když si to spočtete na tu plochu, jsou to obrovské peníze, které se v uvozovkách prošustrují na nekvalitních datech, které se vyplácí farmářům. Druhý případ dotace, která se vyplácí na plochu, zase je to o aktuálnosti dat pro LPIS. Je tady vidět na dvou časových řadách, že tam už dávno pole není a farmář si na to bere dotaci. Takže jedna věc je kvalita vstupních dat a druhá věc je kvalita kontroly. Když víme, že Senska kontroluje řádově 5% farmářů těch nejrizikovějších. Další ze zdrojů, který jistě budete používat ve své práci, pokud budete dělat pisáky nebo nějaký výsový analýzy řadovské nemovitostí, zase je velmi dobré si zjistit kvalitu. Víme, kolik je tam dneska chyb ve smyslu zastarání les. Teď mám ukázku, kde se les rozrostl o nějakých 10 metrů. A pokud si z katastru zjistíte plochu pole, tak to není ta plocha pole. Dneska je ho dost menší a když si koupíte tu parcelu, kde vám vyrostl, když se měnil se les, nebo protože farmáři obkorávali a uhýbali tomu lesu, tak co uděláte? Budete to muset vykácet, naopak, když si koupíte
z které je vykácený a je vedený třeba pole, vedený jako lese, je tam pole, kde je toho zalesňovat. A nedej bože, když na tom budete dělat nějaké sumační analýzy přes velký území, a tak se vám nasčítají tyhle chyby, že zase to může mít to významné dopady. Když mluvíme o věrohodnosti dat, data dálkového průzkumu země, zejména ty obrazové záznamy, bych řekl, jsou jednými z nejkvalitnějších záznamů ve smyslu garantovatelnosti dat. V leteckém snímku je evidovaný čas jeho pořízení a tady mám několik případů, který končívají u soudu v Praze. To není tenhle ten případ vedle dálnice, ale chce se jenom demonstrovat, je hromada depozitů zeminy. V Praze mají jednu obrovskou černou skládku a samozřejmě pátrali potom, odkdy tam ta skládka je, protože se soudí o to, kdo to tam nalezl a kdo to bude likvidovat. Letecký snímek je ideální. Další věc, co se často zkoumá, je u lesních požárů, jestli v určité době tam bylo klestí, který měl být odklizený a to tam chytlo. A překvapilo mě, že i zařízení na střechách můžou být předmětem soudního pátrání kvůli rušení signálu. A zkoumal se Český telekomunikační úřad. Tady mám z historie jeden pěkný příklad, kde jsme dělali důkazní šetření pro soud. A to, co vidíte, je model terénu, jeho vývoj v čase. A předmětem toho sporu bylo tady na tom posledním záznamu, asi tušíte, že tam rostly baráky. Smysl sporu byl ten, že soused vlevo, z vašeho pohledu, si navezl poměrně mnoho zeminy na svůj pozemek, to by ještě nevadilo, ale pak si tam umístil bazén. A v okamžiku, kdy ten bazén napustil, tak se ten svah utrhnul a dopadl k sousedovi, a poničil mu barák. A samozřejmě se hádali, že už to tam bylo a že on to tam může, že to je ekologická katastrofa, podmáčení kvůli dešťům. A tady se podařilo prokázat, že si to tam opravdu navezl, takže pak nakonec hradil ty škody. A to je, kam mířím, pokud budete dělat výsáky, budete pracovat s datama. A jenom chcete dělat výsáky, ale budete pracovat s daty. Vždycky velmi přemýšlejte o tom, jak ty data vznikly, jakou mají kvalitu, jaký mají závodnosti, protože jedině když do toho vašeho systému dáte kvalitní data, můžete očekávat kvalitní výsledek. Neříkám, že ho bude zaručený, protože ještě záleží, jak použijete nástroje, ale bez toho to prostě nepůjde. Já často a už dlouho uvádím jeden příklad, kde jsem nadšený, protože zákazník si dal říct, poslechl nás, nechal si nalítat lidarová data, jak jsme mu doporučili. A smyslem bylo to, že v tom lese vlevo, což je hustý jehličnatý les, Centrum dopravního výzkumu hledalo historické stezky. To je vlastně identifikované čáry na tom obrázku vpravo. Nechali si říct, že se to lítalo z jara, když je slehlá vegetace, sotva slehl sníh. Nechali si říct množství bodů na metr čtvereční a pak byli šťastní. A to je asi klíče, protože kdyby jsme jim nutili data, které k tomu nejsou vhodné, tak nenajdou to, co potřebují. Oni říkají, že v místě, kde proběhl archeologický průzkum, díky těmto GISovým analýzám našli další neodhalené nálezy. A jako bych, to je ideální demonstrace toho, že co dáte do systému, to vám z toho vypadne. Bych vám rád představil svého druhého kolegu, velkého popularizátora a nadšence do open sourceu. Jistě tušíte, že to je hříčka, že není zastáncem těch technologií vlevo. A naopak, komu přísluší ta pravá strana. Ne, srdce je oblíbené řečení. Pár slov k open sourceu. Určitě o tom tady padaly slova a budou padat další. Jen zítřka. Open source je rozhodně zajímavé řešení, musím říct díky Ivanovi, je tam ten pan s brýlema, testice, my tě máme moc rádi za to. Díky němu jsme objevili svět open source, protože ve velké firmě jsme používali korporátní systémy
někdy to bohužel nejde, protože zákazníci mají specifické potřeby, třeba co se týká formátů. Takže dlouhé roky jsem používal korporátní systémy a taky říkám, že jsme nebyli odborníky na PC, ale odborníky na to, jak obejít všechny chyby v softwaru, takže to, že máte korporátní systém, neznamená, že jste bez starostí. A open source vnímám jako báječnou komunitu, obzvlášť pro mladí lidi, jako jste vy, se by to nevnímaje, protože je to celosvětová komunita a když si najdete problém, který má zájem řešit více lidí, můžete se dočkat řešení velice rychle. Když víte, jak na to můžete si to řešení dopracovat, což v těch korporátních systémů někdy může trvat roky, někdy je to zcela nemožné. Mám pěkné zážitky, když jsem chtěl v Argisu anti-aliasing protisk, tak mě odkázali na to, že existuje webová stránka, kde můžu hlasovat, že si to chci zavést, tak když se ženu asi 50 tisíc dalších, kteří to chcou, tak možná to udělají. Takže řekl bych, oba dva tyhle světy mají své místo v GISovém prostoru, protože nikdy se tomu nevyhnete. Ale na druhou stranu, to, že jste tady, je důkazem toho, že asi jste nadšenci do open source taky. Takže tam bych viděl velkou sílu té komunity. Smart City, už se tady mluvilo, já k tomu dodám jedinou věc, a to, že Smart City není jenom pěkné moderní slovo, které se hodně teďko zmiňuje, aniž by mnozí lidi věděli, co to znamená, ale jedna věc, která do nich patří, je kvalitní data. Bez kvalitních dat můžete dělat kvalitní rozhodnutí a platí to jak pro GISy, tak pro Smart City. Děkuji vám za pozornost. Asi jsem neřekl všechno, co jsem chtěl, ale čas je nedostatečný. Děkuji. Prostor pro otázky, jedna nám tady přistála. Zaznamenáváte nebo napadlo vás zaznamenávat i nevizuální informace při mobilním mapování, například Wi-Fi a té vibrace vozovky a podobně? Nevím, jestli to můžu říkat, my to zbýváme. Samozřejmě, to, že máme auto, který dělá fotky, ještě jednu věc, kterou jsem chtěl říct, to, co jste tady viděli, my se považujeme za inovativní lidi a pokud máte nápady, co by se dalo s našimi datama dělat, jste velice vítání, jsme příznivci spolupráce a určitě se na spolupráci dohodneme. Máme zajímavá data, které mají obrovský potenciál a nemáme dost lidí ani času ten potenciál objevovat, ale máme hodně nápadů, jak bychom to chtěli dělat. Rozhodně vítáme společníky. Takže ano, uvažujeme o řadě projektů, kde bychom použili věci typu neviditelných informací, další senzory, včetně třeba náklonu. Chystáme jeden možná projekt, ale který je hrozně zajímavý, jako je mobilní mapování pro vozičkáře. To, že dneska vozičkáři mají bezbariérové budovy, to je poměrně medializovaná věc, ale nikdo moc neřeší, jak se do té budovy dostanou. A mobilní mapování je zrovna jednou z věcí, které by se daly podpořit databáze pro navigaci vozičkářů. To znamená včetně sklonu chodníků, příčiny podelení. Další otázka z publika. Jako dva dva se vás. Budete se přijde daty. Mě by zajímalo, jestli z těch dat děláte nějaký derivát. Třeba příklad, jestli jste schopný poskytnout informace o výšce lesa, nebo nějaké druhé informace o budovách, nevím, či využití, jestli to průmyslová budova, nebo jestli to nějaký zámek a tak dále. Že bychom se podle textury fasády dobrali k tomu, protože já nevím, že to je průmyslová budova nebo úřad, to ještě ne. My jsme ten systém stavěli už s tím, že potřebujeme číst domovní tabulky, kde předpokládáme strojové čtení k identifikaci domovních čísel, jakým stavu je Rojan. Možná víte, to je jedna z věcí, kde by se daly upřesnit vchody
samozřejmě na to navazují čtení výběsních štítů, automatický, trochu nám to kazí anonymizace, kterou jsme povinni dělat kvůli zákonu na ochranu osobních údajů a ty algoritmy někdy bohužel mažou věci, které bychom nechtěli, ale tak to dneska je. A co se týká 3D dat, ano, chceme ty data použít tímto způsobem. Právě autokorelační mechanismy nám umožňují modelovat velmi věrně. Samozřejmě, pokud do toho dáme zase dostatečně podrobná data, snímky s dostatečným překrytem, tam prostě je závislost přímá, ale ve světě třeba solární katastr, to jsou věci, které už na západě se dělají hodně, u nás se spíš o tom zatím jenom mluví, ale pokud se začnou prodávat nebo budou dotace na soláry, tak na solární katastr je jedna z věcí, kde tyhle ty data nedou vyští. Rozhodně věříme, že 3D data, jak jsem mi ukazoval tady, mají svoje místo v architektuře měst. No, máme v ruce technologii, kde se dají velice levně v porovnání s metodama dřívějšíma udělat velmi kvalitní podklady. To znamená nejenom, že je to hezký na koukání, ale to je geometricky přesný a na tom ta výsová matematika funguje dobře. Dělali jsme pěkný projekt v Plzni pro město Plzeň, kde město chtělo spojit svoje budovy bezdrátovým internetem. Data z autokorelace, model povrchu se ukázal jako úplně luxusní, protože všechny větší nástavby na střechách jsme tam měli modelovaný, včetně stromů, a ta analýza byla rychlá a hlavně kvalitní. Dneska na internetu je poměrně hodně nástrojů na analýzu šíření signálu, kde jako Fresnelova křivka, no, to je matematika, ale ty data, které do toho dávají, vůbec neodpovídají těm potřebám. Takže jo, 3D data rozhodně mají velikánskou budoucnost. Děkuji moc za přednášku a připraví se Honza Cibulka, nám něco řekne o nejen meteodatech, ale věřím, že nám řekne spousty dalších zajímavých historek. Věc, co se často zkoumá, je u lesních požárů, jestli v určité době tam bylo klestí, které mělo být odklizený a to tam chytlo. A překvapilo mě, že i zařízení na střechách můžou být předmětem soudního pátrání kvůli rušení signálu. A zkoumal se Český telekomunikační úřad. Tady mám z historie jeden pěkný příklad, kde jsme dělali důkazní šetření pro soud. A to, co vidíte, je model terénu, jeho vývoj v čase a předmětem toho sporu bylo tady na tom posledním záznamu. Asi tušíte, že tam rostly baráky. Smysl sporu byl ten, že soused vlevo, do vašeho pohledu, si navezl poměrně mnoho zeminy na svůj pozemek, to by ještě nevadilo, ale pak si tam umístil bazén. A v okamžiku, kdy ten bazén napustil, se ten svah utrhnul a dopadl k sousedovi, nebo ničil mu barák. A samozřejmě se hádali, že už to tam bylo a že on to tam nemůže, že to je ekologická katastrofa, podmáčení kvůli dešťům. A tady se podařilo prokázat, že si to tam opravdu navezl, takže pak nakonec hradil ty škody. A to je, kam mířím. Pokud budete dělat výsáky, budete pracovat s datama, a jenom musíte dělat výsáky, ale budete pracovat s daty. Vždycky velmi přemýšlejte o tom, jak ty data vznikly, jakou mají kvalitu, jaký mají závodnosti, protože jedině, když do toho vašeho systému dáte kvalitní data, můžete očekávat kvalitní výsledek. Neříkám, že ho zaručí, že bude zaručený, protože ještě záleží, jak použijete nástroje, ale bez toho to prostě nepůjde. Často a už dlouho uvádím jeden příklad, z kterého jsem nadšený, protože zákazník si dal říct, poslechl nás, nechal si nalítat lidarová data, jak jsme mu doporučili. A smyslem bylo to, že v tom lese vlevo, což je hustý jehličnatý les, Centrum dopravního výzkumu hledalo historické stezky. To je vlastně identifikované čáry na tom obrázku vpravo.
Nechali si říct, že se to lítalo z jara, když je slehlá vegetace, sotva slehl sníh. Nechali si říct množství bodů na metr čtvereční a byli šťastní. A to je asi klíčem, protože kdyby jsme jim nutili data, které k tomu nejsou hodný, tak nenajdou to, co potřebují. Oni říkají, že v místě, kde proběhl archeologický průzkum, díky těmto kyslovým analýzám našli další neodhalené nálezy a jako bych to ideální demonstrace toho, že co dáte do systému, to vám z toho vypadne. Nyní bych vám rád představil svého druhého kolegu, velkého popularizátora a nadšence do open sourceu. Jistě tušíte, že to je hříčka, že není zastáncem těch technologií vlevo. A naopak, komu přisluší ta pravá strana. Ne, sry mě je oblíbené řečení. Pár slov k open sourceu. Určitě o tom tady padaly slova a budou padat další. Jeden zítřka, open source je rozhodně zajímavé řešení. Musím říct díky Ivanovi, je tam ten pan s brýlema. Pestice, my tě máme moc rádi za to. Díky němu jsme objevili svět open source, protože ve velké firmě jsme používali korporátní systémy. Někdy to bohužel nejde, protože zákazníci mají specifické potřeby, třeba co se týká formátu. Takže dlouhé roky jsem používal korporátní systémy. Taky říkám, že jsme nebyli odborníky na PC, ale odborníky na to, jak obejít všechny chyby v softwaru. Takže to, že máte korporátní systém, neznamená, že jste bez starostí. A open source vnímám jako báječnou komunitu. Obzvlášť pro mladé lidi, jako jste vy, se to nevnímaje. Protože je to celosvětová komunita a když si najdete problém, který má zájem řešit více lidí, můžete se dočkat řešení velice rychle. Když víte, jak na to můžete si to řešení dopracovat, což v těch korporátních systémů někdy může trvat roky, někdy je to zcela nemožné. Mám pěkné zážitky, když jsem chtěl v Arbisu anti-aliasing protisk, tak mě odkázali na to, že existuje webová stránka, kde můžu hlasovat, že si to chci zavést, tak když se žijeme asi 50 tisíc dalších, kteří to chcou, tak možná to udělají. Takže řekl bych, oba dva tyhle světy mají své místo v kyslovém prostoru, protože nikdy se tomu nevyhnete. Ale na druhou stranu, to, že jste tady, je důkazem toho, že asi jste nadšenci do open source taky, takže tam bych viděl velkou sílu té komunity. Smart City už se tady mluvilo, já k tomu dodám jedinou věc, a to, že Smart City není jenom pěkné moderní slovo, které se hodně teďko zmiňuje, aniž by mnozí lidi věděli, co to znamená, ale jedna věc, která do nich patří, je kvalitní data. Bez kvalitních dat můžete dělat kvalitní rozhodnutí a platí to jak pro PC, tak pro Smart City. Děkuji vám za pozornost. Asi jsem neřekl všechno, co jsem chtěl, ale čas je nedostatečný. Děkuji. Prostor pro otázky, jedna nám tady přistála. Zaznamenáváte nebo napadlo vás zaznamenávat i nevizuální informace při mobilním mapování, například Wi-Fi, AP, vibrace vozovky a podobně? Nevím, jestli to můžu říkat, my to zbýváme. Samozřejmě, to, že máme auto, který dělá fotky, ještě jednu věc, kterou jsem chtěl říct, to, co jste tady viděli, my se považujeme za inovativní lidi a pokud máte nápady, co by se dalo s našimi datama dělat, jste velice vítání, jsme příznivci spolupráce a určitě se na spolupráci dohodneme. Máme zajímavá data, které mají obrovský potenciál a nemáme dost lidí ani času ten potenciál objevovat, ale máme hodně nápadů, jak bychom to chtěli dělat. Rozhodně vítáme společníky. Takže ano, uvažujeme o řadě projektů, kde jsme použili věci typu neviditelných informací, další senzory, včetně třeba náklonu
chystáme jeden možná projekt, ale který je hrozně zajímavý, a to je mobilní mapování pro vozičkáře. To, že dneska vozičkáři mají bezbariérové budovy, to je poměrně medializovaná věc, ale nikdo moc neřeší, jak se do té budovy dostanou. A mobilní mapování je zrovna jednou z věcí, které by se dali podpořit databáze pro navigaci vozičkáře. To znamená včetně sklonu chodníků, příčiny podelení. Další otázka z publika. Se přijde daty a mě by zajímalo, jestli z těch dat děláte nějaký derivát, třeba příklad, jestli jste schopni poskytnout informace o výšce lesa, nebo nějaké druhé informace o budovách, nevím, využití, jestli to průmyslová budova, nebo jestli to nějaký zámek a tak dále. Že bychom se podle textury fasády dobrali k tomu, protože já nevím, že to je průmyslová budova nebo úřad, to ještě ne. My jsme ten systém stavěli už s tím, že potřebujeme číst domovní tabulky, kde předpokládáme strojové čtení k identifikaci domovních čísel, jakým stavuje Rojan. Možná víte, to je jedna z věcí, kde by se dali upřesnit vchody. Samozřejmě na to navazují čtení výběsních štítů, automatický, trochu nám to kazí anonymizace, kterou jsme povinni dělat kvůli zákonu na ochranu osobních údajů, a ty algoritmy někdy bohužel mažou věci, které bychom nechtěli, ale tak to dneska je. A co se týká 3D dat, ano, chceme ty data použít tímto způsobem, právě autokorelační mechanismy nám umožňují modelovat velmi věrně. Samozřejmě pokud do toho dáme zase dostatečně podrobná data, tím i s dostatečným překrytem, tam prostě je závislost přímá, ale ve světě třeba solární katastr, to jsou věci, které už na západě se dělají hodně, u nás se spíš o tom zatím jenom mluví, ale pokud se začnou prodávat nebo budou dotace na soláry, tak zrovna solární katastr je jedna z věcí, kde tyhle ty data nejdou důležitý. Rozhodně věříme, že 3D data, jak jsem mi ukazoval tady, mají svoje místo v architektuře měst. No, máme v ruce technologii, kde se dají velice levně v porovnání s metodama dřívějšíma udělat velmi kvalitní podklady. To znamená nejenom, že je to hezký na koukání, ale to je geometricky přesný a na tom ta výsová matematika funguje dobře. Dělali jsme pěkný projekt v Plzni, pro město Plzeň, kde město chtělo spojit svoje budovy bezdrátovým internetem. Data z autokorelace, model povrchu se ukázal jako úplně luxusní, protože všechny větší nástavby na střechách jsme tam měli vymodelovaný, včetně stromů, a ta analýza byla rychlá a hlavně kvalitní. Dneska na internetu je poměrně hodně nástrojů na analýzu šíření signálu, kde jako Fresnelova křivka, no to je matematika, ale i data, které do toho dávají, vůbec neodpovídají těm potřebám. Takže jo, 3D data rozhodně mají velikánskou budoucnost. Děkuji moc za přednášku a připraví se Honza Cibulka, nám něco řekne o nejen meteodatech, ale věřím, že nám řekne spousty dalších zajímavých historek.